Přátelé, občané města Božova, světa Zladnického, slyšte. Přijďte blíže k aréně, neb první z divadel osvětlující děj a záplepku a hlavně ukazující obrovskou oběť našich mistrů, kteří se rozhodli, že za cenu jistého nebezpečí, neb pan Blůj, jak se úplně nesla, ovládá již své metamorfózní umění. A zajisté v průběhu jste si všimli, kdo z toho naštívil, že každá jeho proměna z nějakého tvora přináší další a další zbytky na jeho těle, kromě pařátku a ouška a kousku mechu na tváři a klapka jedna mu nějak zakořenila. Já tě vidím, víš? No, já si... Cože? Tak máte jedinečnou příležitost vidět, jak tyto tvorové už možná již naspátek nenabudou původních tvar rozměru, se rozhodli, že na dně mořském, kde spočívá poslední vejce z osmi, projeníši se vosného chutulu, se pokusí nalézt tyto vejce v troskách chrámu na dně mořském. Je to opravdu zajímavý zážitek, neb chlapci a muži, včetně svých ocásků, se pokusí vyjeviti nejvíce. Právě by to tady jinak se rozhodl. Jinak, samozřejmě máte posledních 15 minut. Tak byste jenom poslední džvejk, ale ještě ti nedůžíte, tak se vám přináší do příštího roku. Postava se ukládá, ne? Pance, píp. Pokud si ji neuložíte, nebudete mít nárok na peníze, na předměty a na postup vlastní postavy do dalšího roku. Píp. Nože, vy jste zde všichni, všici.
Spěchejte, Segra. Nyní pomluví náš velký dom. Segra, co tam děláš? Já vám děkuji. Víš mikrofon. Jaký to a to je tento kor, prosím, pánové, vystupte. Per dobře. Původně to mělo být velké Chutulu. Vážení přátelé. Tady máme mistrem před hlava. Já se za to mistrem. Jak můžeme vidět, skor je vybaven jedním okem. Jedním klápavým pařádem, bohužel zrovna ne tím správným. Velkým počtem naprosto zbytečných kokosových očí a naprosto odumřelých chapadel, jejich účinnost není zrovna valná. Kočičí ocas. Vrátce, zakej, hej. Kočičí ocas, ano. Kalbundí ocas je tady taky. Úkolem tohoto tvora je na mořském dně nalézt ono vejce a dopravit jej na tuto plošinu. Jak můžeme vidět, v takovémto těle je potřeba hlavně týmové práce, kterou jsem si nejsem úplně jistý. Takže pánové, já vám nechávám volné pole působnosti, teda až na ty nuly. A to bude zvedat? Já jsem tam čtyři. Ne. Prosím, hledejte, jak je libo. Předávaruj na tvoje jméno. Pokud se nevrátí do výstupní haly.